Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u Kláposnice. Jehož pravidelný čas je vždy v pondělí, středu a pátek od 19 hodin. V mnoha zemích světa existují v prostoru mezi vědou, biznesem a politikou instituce, označované jako think tanky nebo instituty. Tyto think tanky nebo instituty, organizace stále významněji ovlivňují veřejné debaty o zásadních celospolečenských tématech a stále pozoruhodněji zasahují do politického systému. Rozhodl jsem se vypracovat a zmapovat co možná nejpodrobněji působení těchto think tanků a organizací institutů v prostoru České republiky, prosazující agendu Spojených států, ať na poli politickém, ekonomickém, akademickém, čili univerzitním, ale v neposlední řadě na poli mediálním. To můžeme pozorovat v rámci prefabrikovaných průzkumů českého veřejného mínění, které chrlí tyto instituty a think tanky ve snaze o ovlivnění veřejného mínění ve směru konformních názorů a postojů s dotčenými think tanky a instituty. Tato nutnost vypracovat studii propojení pro amerických think tanků a institutů na vrcholová patra české politiky, řekněme, vyvstala o to intenzivněji po utajeném vydání Evgenie Nikulina pár minut po půlnoci v noci ze čtvrtka na pátek z 29. na 30. března 2018, kterou odklepl tehdejší ministr spravedlnosti Robert Pelikán z hnutí ANO. A pozorujeme stále vzrůstající vliv agendy těchto proamerických think tanků a institutů v České republice. A proto je dobré, si myslím, odhalit struktury, činnost, personální propojení a financování s těmito čistě proamerickými think tanky a instituty v České republice. Ale abychom se v tom nestráceli, utvoříme si v tom jasný řád, jasné struktury a postup na půdorysu 16, 15 možná, ano, spíše 15, protože tam se jedná i nejenom o think tanky, instituty, organizace, nadace, ale i třeba o projekty. Ale řekněme 15 think tanků a institutů, které jsem vytipoval jako čistě prosazující americkou agendu v té nejčiřejší formě. Sleduji jako obvykle money trail, čili finanční stopu, stejně jako personální vazby a propojení, a v neposlední řadě se zaměřuji na práci, narratizmy, rétoriku a ideové myšlenkové platformy a zakotvení stoupenců jednotlivých proponentů nebo stoupenců sympatizantů těchto proamerických think tanků a institutů působících na území České republiky. Tato první studie představuje úvod do dalších analýz, které budou postupně vypracovávat a které budou následovat u nás na svobodném vysílači, až nashromážím a zpracuju dostatečné množství podkladových materiálů. Bude se jednat nejprve tedy o stopu George Sereše s kladením důrazu na Českou republiku, ale budeme se samozřejmě věnovat kompletnímu rozkrývání rozboru organizací George Sereše po celém světě a faktické analýzy barevných revolucí a dalších nepokojů a válečných konfliktů. No a potom se podíváme na neziskový sektor jako celek, kdy budu postupně rozkrývat analýzy pyramidy, hierarchie propojení neziskových organizací, tohoto systému, organismu, který postupně budu sestavovat z příkladů těch největších, obřích, klíčových systémových neziskovek, organizací, nadací, až na národní úroveň v České republice, kdy si postupně budeme procházet ty nejdůležitější neziskovky právě u nás v České republice. Tak to jen výhledově stručně, co hodlám zpracovávat, avšak působení proamerických think tanků, institutů, nadací a organizací neziskovek v České republice představuje jakýsi úvod do této složité problematiky. Postupně si tedy projdeme následující proamerické think tanky a instituty. National Endowment for Democracy, čili Národní nadace pro demokracii, kterou budu občas označovat ve zkratce jako NET. Ano. International Republican Institute, čili Mezinárodní republikánský institut. National Democratic Institute, Národní demokratický institut. Freedom House, neboli Dům svobody. Projekt Transitions Online, dále CEE Trust, čili Trust for Civil Society for Central and Eastern Europe, Trust pro občanskou společnost pro střední a východní Evropu, Pro Bono Aliance, to je velmi zajímavé, potom US Agency for International Development, Americká rozvojová agentura, Mezinárodní rozvojová agentura, neboli USAID, Center and East Europe Law Initiative,
Právnická iniciativa pro střední a východní Evropu. Také velmi zajímavý projekt v České republice proamerický. Potom klasika Amnesty International Česká republika a Transparency International Česká republika. Pražská pobočka Aspen Institute, to bude velmi zajímavé. Prague Security Studies Institute, neboli Pražský institut bezpečnostních studií. Prague Civil Society Center, Pražské centrum pro občanskou společnost. Potom New Yorkská univerzita, no a nakonec Cevro Institute. Tato studie nebo analýza nepřímo navazuje na můj dřívější pořad ohledně jednotlivců, kteří mají všichni jednoho společného jmenovatele. Všichni absolvovali americký vládní program International Visitors Leadership a následně obsazují vrcholné pozice v české politice, neziskovém sektoru, médiích, akademickém sektoru, justici a dalších klíčových rezortech státní správy České republiky. Takže to jenom k tomu, pokud, milí posluchači, jste přišli k rádiu až nyní, respektive neslyšeli jste v rámci toho předchozího programu International Visitors Leadership, prosím, najděte si to v archivu Svobodného vysílače anebo na YouTube absolventi programu International Visitors Leadership. Je to i v programu Svobodného vysílače pod studiem Tapin Rádio. Je to velmi důležité pro celkové pochopení a uchopení této situace, jakým způsobem jsou provázané všichni ty jednotlivci z institucionálního sektoru. Tak se do toho pusťme. Za první moderní think tank, tak jak je dnes známe, bývá označován americký RAND Corporation, založený po konci druhé světové války, který byl zaměřen na oblast vojenského strategického plánování. Ředitelem této firmy strategických studií RAND Corporation je William Curtney, který rovněž figuruje například v mezinárodní nevládní organizaci Eurasia Foundations s úzkým propojením na ruskou opozici, například spolu s Madeleine Albrightovou a dalšími top americkými elitami, k nimž se v příslušné sekci dostaneme. Konkrétně o nich budeme hovořit v sekci Národní demokratický institut, konkrétně o Madeleine Albrightové. Zjednodušeně tedy lze říci, že think tanky jsou nezisková výzkumná centra sdružující osoby v určitých společenskovědních oborech. Jejich úkolem je produkovat materiály využitelné v praxi pro účely ovlivnění diskuze o celospolečenských tématech. K tomuto účelu zpracovávají nejrůznější analýzy, studie a podkladové materiály a starají se jednoduše o jejich maximální rozšíření, medializaci a jejich využití v rozhodovacích procesech politiky. To je velmi nebezpečné. Zjednodušeně tedy lze říci, že think tanky a instituty fungují jako zprostředkovatelé mezi zájmovými skupinami, jejich zájmy obhajují, a tvůrci politiky, které se snaží ovlivnit tyto zájmy. V tom spočívá to dané nebezpečí. Nejintenzivněji se tyto think tanky a instituty věnují ekonomickým otázkám, jako například Heritage Foundation, bezpečnostní jako třeba Center for Defense Information, oblasti mezinárodních vztahů, na které se zaměřují například dobře známý Council on Foreign Relations, výbor zahraničních vztahů, anebo problematice ochrany životního prostředí, kterou se zabývá například vlivná Sierra Club. Uveďme si jenom příklad, jaké tyto think tanky a instituty představují nebezpečí a provázanost, kdy delegují své představitele do vrcholových pozic americké politiky, ve které tvrdě ovlivňují agendu ve směru k prosazování vlastních globalistických nebo jiných neoliberálních tezí, rozkládajících a soustavně narušujících národní zájmy a suverenitu státu. V tomto případě americké politiky. Vykresleme si to na příkladu, kdy do Bílého domu vstoupil v roce 2008 Barack Obama. To je velmi symptomatické, protože Obamovým prvním ministrem financí byl Timothy Geithner, člen skupiny Bilderberg a trilaterální komise a zároveň to byl bývalý prezident soukromého Fedu v New Yorku. Timothy Geithner promptně nacpal ministerstvo financí lobbysty jako šéf personálu Mark Patterson, dříve špička lobbystů pro Goldman Sachs, něco jako Jared Kushner dnes. Mimochodem, ministr obrany Robert Gates, další člen skupiny Bilderberg, trilaterální komise a právě Council on Foreign Relations, čili výboru zahraničních vztahů, Robert Gates byl ministrem obrany i za George W. Bushe mladšího a Barack Obama si ho ponechal.
Další ministryně zahraničí Hillary Clintonová například, členka Bilderbergu a výboru zahraničních vztahů, je také manželkou člena trilaterální komise Rockefellerovy Billa Clintona. Potom třeba velvyslankyně v Organizaci spojených národů v OSN Susan Riceová, členka trilaterální komise. Poradce pro národní bezpečnost generál James L. Jones, člen Bilderbergu, trilaterální komise a výboru zahraničních vztahů. Zástupce poradce pro národní bezpečnost Baracka Obamy, předchozí vlády. Thomas Donilon, člen trilaterální komise a výboru zahraničních vztahů. Zvláštní vyslanec ministerstva zahraničí Henry Kissinger, klasika. Člen skupiny Bilderberg, trilaterální komise a výboru zahraničních vztahů. Předseda výboru ekonomické obnovy vlády Baracka Obamy, Paul Walker. Člen skupiny Bilderberg, trilaterální komise a výboru zahraničních vztahů. Šéf národní tajné služby, dříve za Baracka Obamy, admirál Dennis C. Blair. Člen skupiny Bilderberg, trilaterální komise a výboru zahraničních vztahů. Zástupce ministryně zahraničí, James Steinberg. Člen skupiny Bilderberg, trilaterální komise a výboru zahraničních vztahů. Zvláštní vyslanec ministerstva zahraničí Baracka Obamy, Richard Haas. Člen skupiny Bilderberg, trilaterální komise a tehdejší prezident dokonce výboru zahraničních vztahů. Obamův prezidentský poradce třeba. Alan Greenspan. Člen skupiny Bilderberg, trilaterální komise a výboru zahraničních vztahů. V 90. letech začala bublina derivátů například díky Alanu Greenspanovi a dalším lidem, které Obama nominoval do jeho administrativy. Potom třeba zvláštní vyslanec ministerstva zahraničí. Richard C. Holbrooke. Člen Bilderbergu, trilaterální komise a výboru zahraničních vztahů. Ale v tomto případě se nejedná pouze o nominanty Obamovy administrativy, ale i dříve George W. Bush, nebo i předtím byla Clintona. Například bývalá Bushova poradkyně pro národní bezpečnost, to byla Condoleezza Riceová, která spolu s Karlem Schwarzenbergem lobovala nebo podporovala umístění amerického radaru v Brdech. A Condoleezza Riceová je rovněž členkou Rockefellerovy Council on Foreign Relations, čili výboru pro zahraniční vztahy, nebo bývalá Clintonova ministryně zahraničních věcí, Madeleine Albrightová, která stála u zrodu ICTY mimochodem, což byl Mezinárodní soudní tribunál pro bývalou Jugoslávii. A mimochodem taková informace, která zůstala možná mnohým z nás nepovšimnutá v souvislosti s kauzou litium. Strategickým partnerem Janečkovy cínovecké deponie měla údajně být Albright Stone Bridge Group, patřící Madeleine Albrightové, protože Janeček sám neměl dostatečný kapitál, kterým by pokryl samotnou povrchovou těžbu hlušiny na Cínovci. Mimochodem, Madeleine Albrightová je rovněž členkou Rockefellerova výboru zahraničních vztahů a objevil jí člen Rockefellerovy trilaterální komise a rovněž výboru zahraničních vztahů Zbigněv Břežinský. Tady si můžeme ilustrovat, jak lidé ze skupiny Bilderberg a Rockefellerových, jak trilaterální komise, tak výboru zahraničních vztahů, bývají obsazováni do klíčových pozic v nejvyšších politických funkcích ve Spojených státech a jak je obtížné skutečně vykonávat pronárodní suverénní politiku, když různé zájmové skupiny, kruhy a uskupení, think tanky, instituty, organizace se cpou do každé vlády. A teď si uvědomme, že ve skupině Bilderberg působí osoby z České republiky jako Vladimír Dlouhý, ulice Boženy Hofmestrové z Braslav Praha 5, Karel Kovanda, Jiří Pehe, myslím z New Yorkské univerzity, k tomu se potom dostaneme, nebo Karel Schwarzenberg s trvalým bydlištěm v Síkořicích a Michal Žantovský, ulice Nad Šárkou, Davice Praha 6, bývalý velvyslanec ve Spojených státech amerických. A do Rockefellerovy trilaterální komise si zařaďme osoby jako opět Vladimír Dlouhý, který byl místopředsedou Evropské sekce dokonce trilaterální komise, kromě tedy Bilderbergu, Jiří Kunert, rovněž Karel Schwarzenberg, stejně jako v Bilderbergu, s trvalým bydlištěm v Síkořicích a Alexandr Vondra, Sobotecká ulice Praha 10. No a potom samozřejmě i Pavel Telička. Tito Češi figurují v těchto dvou dotčených skupinách. Ať se jedná o skupinu Bilderberg, tak o trilaterální komisi Rockefellera. Existují ale i think tanky, které nejsou vyhraněné a věnují se širokému spektru témat. Příkladem takovýchto think tanků nebo institutů je Woodrow Wilson International Center for Scholars, sídlící ve Washingtonu DC, který se zabývá projekty od výzkumu studené války v rámci Cold War International History Project, projekt mezinárodní historie studené války, přes
environmentální studia různá na Environmental Change and Security Program, program změny a bezpečnosti životního prostředí, až po různá regionální studia v rámci známého Cannon Institute. I když tu máme třeba Cannon Institute for Advanced Russian Studies, který financuje třeba Eurasia Foundations, což je obří nadnárodní neziskovka s top americkými elitami, kteří mají přímý vliv na ruskou opozici, do které pumpují neskutečné peníze. Ale na to tu není místo, k tomu se budeme věnovat v neziskovkách jako celku v jiném pořadu někde jinde. Co se týče samotného financování, existují ústavy financované státem, jako například Congressional Research Service, služba pro kongresový výzkum, nebo jednotlivými politickými stranami, jako třeba Progressive Policy Institute, pokrokový vládní institut nebo progresivní vládní institut, fungující jako skutečně výzkumné centrum pro Democratic Leadership Council, tedy pro výbor demokratického vedení, anebo právě organizace jako Americká rozvojová agentura USAID, Mezinárodní republikánský institut nebo Národní demokratický institut. No a další jsou podporovány svými individuálními sympatizanty, takzvanými mecenáši, anebo samotnými korporacemi. Budeme hovořit třeba o Fordově nadaci, ale logicky se tu nabízí peníze z domu Rockefeller, čili Trilaterální komise, no a domu Rothschild. Na charakter jednotlivých think tanků má stále významnější vliv financování a spřízněnost s jednotlivými zájmovými skupinami, ať už politickými stranami, vládami nebo korporacemi, které je štědře sponzorují a rovněž očekávají od nich výsledky. To je zcela samozřejmé. No a pokud se výsledky nedostaví, rozumíme, nedojde k ovlivňování veřejného mínění ve prospěch mecenášů, kteří za těmito think tanky stojí, dojde k přepřehání za pochodu, tedy k výměně osob řídící tyto think tanky nebo instituty, nebo k omezování vysychání finančních zdrojů. To můžeme pozorovat nyní v českém neziskovém sektoru, kdy české neziskovky nedosahují vytčených výsledků cílů, jejich zahraniční mecenáši jsou silně znepokojeni, no a tak hledají další pracovníky. Například z kraje roku 2018 nesehnutí neziskovka v České republice scháněli na částečný pracovní úvazek nové PRisty. Rovněž z kraje roku 2018 evropské hodnoty scháněli další nové kádry, stážisty a koordinátory na projekt Kremlin Watch. No a nebo i Justiša, Kláry Kalibové. Koncem února 2018 scháněli sociální pracovníky nebo sociální pracovnici pro práci s osobami ohroženými nebo vystavenými násilím z nenávisti a zvláště zranitelnými obětmi v Brně. Tady můžeme spatřovat, jak přepřehají za pochodu, nabírají nové síly, protože aktuální pracovníci naprosto selhávají v prosazování agendy jejich mecenášů, sponzorů a donorů. Mnoho think tanků je ostře ideologicky vyhraněno. Tato vyhraněnost jim přináší značné výhody, protože jim umožňuje získávat finanční prostředky od podobně zaměřených sympatizantů, kteří tak vědí, jaké hodnoty budou za jejich příspěvky, za jejich peníze hájeny. To si musíme uvědomit. To sebou nese i vědomí, že výzkumy, které budou v daném think tanku nebo institutu prováděny, se budou slučovat s ideologickými principy těchto mecenášů. Jednoduše, že ty výsledky těchto průzkumů nebudou nepříjemným překvapením, ale naopak budou podporovat jejich ideologii. V ústavech těchto think tanků vidíme i řečníky, kteří chtějí být s daným ideově naladěným think tankem nebo institutem propojeni, spojeni. Tedy pokud známe ideovou orientaci jednotlivých think tanků nebo institutů, pak nás třeba nepřekvapí, když například Václav Klaus během své návštěvy ve Spojených státech před lety vystoupil v konzervativním Cato Institutu anebo Heritage Foundation a nikoli třeba v levicově neoliberálním Brookings Institution. Tohle samozřejmě umožňuje tvůrcům politiky nacházet cílené argumenty pro podporu jimi obhajované pozice. Jednoduše, když uvedeme příklad, aby to bylo všem jasné, téma těžby ropy na Aljašce například. Je už předem jasné, jak bude vypadat argumentace odborníků z American Petroleum Institute, Institut pro americkou ropu, a jaké argumenty nabídnou zástupci Sierra Club v rámci životního prostředí, nebo zabývající se životním prostředím. Ano. Jenom v krátkosti bych se chtěl věnovat financováním
jednoho ze známých institutů ve Spojených státech amerických, který jsem zmínil, a tím je Brookings Institution. Brookings Institution je ve Spojených státech amerických přední levicově liberální think tank, institut, který prezentuje ideologii takzvané neomarxistické indoktrinace, to znamená, že je jedním šiřitelů propagace konceptu propagandy pomoci uprchlíkům a jaksi morální odpovědnosti Spojených států a zejména Evropy za ně. Washington Free Beacon uveřejnil zprávu z veřejného slyšení, které se konalo v americkém kongresu 17. září 2015, ve kterém vystoupila vedoucí pracovnice Susan Meloniová. A podle Susan Meloniové jeho svědectví se ukázalo, že think tank Brookings Institution, který nás denně zásobuje informacemi o tom, jak bychom měli přejímat morální odpovědnost za uprchlíky, jak bychom je měli přijímat, starat se o ně, pečovat o ně, tak tento Brookings Institute je štědře financovaný řadou arabských států, což vyplynulo právě z tohoto slyšení a svědectví v americkém kongresu Susan Meloniové 17. září 2015. Například tu zaznělo, že mezi lety 2013 až 2015 velvyslanectví Kataru zaslalo Brookings Institution částku $15 milionů. V Kataru například svobodně působí teroristická organizace Hamas a tak dále. Dále Brookings Institution zaslalo velvyslanectví Spojených arabských emirátů částku $1 920 000. Několik milionů dolarů dorazilo od norské a švédské vlády, $250 000 od centrálního velení USA, CENTCOM. No a nesmí taky chybět Obamova administrativa, od které rovněž Brookings Institution přijal štědré dotace každým rokem. Tohle představuje temnou stránku, kdy mnoho podobně zaměřených think tanků a institutů financují ropné monarchie Perského zálivu a předplácejí si tak pro uprchlickou a pro muslimskou lobby až na úroveň jednotlivých národních vlád, kdy vláda Baracka Obamy, stejně jako tyto ropné monarchie Perského zálivu, Brookings Institution sponzorovala a prosazovala tuto agendu. U nás jsou to například v oblasti mezinárodních vztahů a bezpečnosti Prague Security Studies Institute, Pražský institut bezpečnostních studií, na jehož konferenci během své návštěvy v České republice vystoupil George W. Bush v roce 2007. Máme tu samozřejmě pražskou pobočku Aspen Institute a další řadu institutů a think tanků tvrdě brutálně prosazujících americkou lobby, ať už korporací, biznisu, ekonomiky, justice, homosexualizace, cikanizace nebo tvrdou promigrační lobby. K těmto všem institutům se postupně samozřejmě dostaneme, nemusíme se obávat. Protože instituty a think tanky stále významněji ovlivňují řídící procesy národních voleb, rozhodl jsem se provést vás základními americkými instituty a think tanky, které jsou přímo či nepřímo na americkou vládu napojené. Jedná se tady o volné pokračování, jak jsem se zmínil, absolventů amerického vládního programu International Visitors Leadership. Západní agenti, zahraniční poradci a veřejné i soukromé instituce se stále razantněji a důrazněji zapojují do řízení národních politických procesů a národních volebních politických procesů, no a činí tak naprosto nerušeně, okázale a stále drzeji. Jsme svědky stále vybroušenějších metod manipulací veřejného mínění prostřednictvím mediálních agentur, které chrlí prefabrikované průzkumy veřejného mínění. Dnes vláda Spojených států nespoléhá ve většině případů tolik na CIA, protože to by bylo příliš průhledné, ale spoléhá spíše na relativně transparentní iniciativy veřejných i soukromých organizací, jako je Národní nadace pro demokracii, National Endowment for Democracy, čili NED, Americká agentura pro mezinárodní rozvoj, čili US Agency for International Development, neboli USAID, Dům svobody Freedom House, Otevřená společnost Open Society George Sereše a síť dalších zavedených veřejných i soukromých profesionálních politických organizací. Ještě než začneme, tak bych chtěl zdůraznit dvě klíčové, zcela zásadní věci ohledně mezinárodních neziskovek, které financují neziskovky národního charakteru. Specialitou anglosaského práva je situace, kdy
Neziskový sektor může podle amerických zákonů provozovat investiční činnost pro subjekty třetích stran v zahraničí bez jakéhokoliv kapitálového zdanění výnosů ve třetích zemích. To je velmi důležité, protože tímto způsobem mohou neziskovky z anglosaských zemích vydělovat, přelévat finance, které investují do subjektů, tedy neziskovek v zahraničí, kde je toto právo podle světového obchodu nadřazené. Takže oni potom nedaní kapitálové výnosy v těchto třetích zemích a to je samozřejmě velice výhodné a povšimněme si, že podle tohoto modelu americké neziskovky pracují s ohledem na investice, rozumějme, pumpování peněz do neziskovek, například v České republice. A druhá nejméně důležitá věc týkající se ryze české neziskové scény. Poslanci 6. září 2016 v tichosti schválili dvě novely zákona číslo 424/1991 sbírky, kdy v Brně vyrostl nový úřad pro dohled nad hospodařením politických stran. Tento úřad je řízen 5 lidmi, které pro období 6 let nominuje Poslanecká sněmovna České republiky a tento úřad si hlavně došlapuje na malé neparlamentní strany. O tom všichni víme, to je notoricky známá skutečnost, ale co se příliš často nezmiňuje, a to je velmi důležité, je skutečnost, že každá parlamentní politická strana si od roku 2017 může založit svou vlastní neziskovku, takzvaný politický institut. Ten od státu obdrží automaticky 10% z částky v podobě mandátů, které strana po volbách získá. A aby si politické strany zajistily, že tyto neziskovky si nebude moct otevřít jen tak někdo, tak v zákoně stanovili pojistku, že si tento politický institut může založit pouze ta strana, která byla zvolena minimálně ve 2 volebních obdobích v minulosti. Takže strany si budou moct přes tyto neziskovky, politické instituty takzvané, vlastní neziskovky tunelovat příliv kapitálu plynoucí z cizích fondů, například ze zahraničí, soukromých elit, od lobbystů, od komerčních subjektů, firem a tak dále a tak dále. A navíc jako bonbonek nebo takový bonus, tyto příjmy budou osvobozené od daní, protože se jedná o příjmy z neziskového sektoru. Dokážeme si vůbec představit nebo domyslet, co to znamená pro příliv kapitálu politických stran, jakou pandořinu skřínku to může otvírat s ohledem na financování kýmkoliv naprosto legitimně, přímo, legálně, oficiálně politickým stranám. Politické strany si mohou zřídit svou vlastní neziskovku, přes kterou budou moci provádět financování. A kdo je může financovat? Právě z těchto institutů a think tanků nemusíme dlouhosáhle vyprávět. Pojďme se tedy podívat na první z proamerických institutů, který chrlí řadu prefabrikovaných průzkumů veřejného mínění. A to je Národní nadace pro demokracii. Ovšem její historii, která je lehce delší nebo trošičku delší i v rámci projekty a začlenění, tak to si povíme po písničce, protože už jsem hovořil poměrně dost dlouho na první vstup. Takže zahrajeme si písničku a po písničce, po hudební pauze se podíváme na Národní nadaci pro demokracii, respektive National Endowment for Democracy, ve zkratce NED. A to bude velmi zajímavé, protože ta spolupracuje a financuje několika milionovými částky v rámci projektů, třeba i Člověka v tísni, People in Need, anebo CEVRO Institut, českou organizaci, respektive českou společnost CEVRO Institut. O tom si všechno povíme, to je velmi výbušný materiál, takže zůstaňte s námi, po písničce se dozvíte víc. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače. Písnička nám doznívá, jsme tu zpátky, zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice, ve kterém se věnujeme proamerickým, čistě proamerickým think tankům, institutům, nadacím, společnostem, organizacím v prostoru České republiky, které se snaží ovlivňovat veřejné mínění a samozřejmě si tu projektujeme i personální vazby s propojením na tyto organizace. Tak a první záležitost se týká organizace, která působí v České republice a která je přímo napojená na americkou vládu. A jedná se o National Endowment for Democracy, neboli Národní nadaci pro demokracii, kterou budeme ve zkratce označovat jako NED, zkráceně NED. Tato organizace nebo nadace má výhodný status, třeba že je tato nadace prakticky zcela financovaná americkým kongresem prostřednictvím americké rozvojové agentury USAID, tak jako nevládní organizace není svému hlavnímu donátoru vůbec odpovědná. Americká vláda
může tuto nadaci pověřit zajištěním změny režimu v zahraničí například, ale přitom si ale může zachovat zdánlivě čisté ruce od metod, praktik a způsobů, které v rámci změn vlády tato organizace použila. Právě tohle ji činí velmi nebezpečnou, pohybující se v jakési šedé zóně na rozhraní a na pokraji legality pravidel mezinárodního práva. Musíme si uvědomit, že NET je sice federálně financovaná, ale zprávy o činnosti jejich institutů, které pod NET spadají, nejsou předkládány přímo kongresu. A o tom právě mluvím. Nejprve si tedy povíme něco o historii jeho vzniku, historii vzniku NEDu, a potom, abychom vůbec pochopili hierarchii, strukturu, provázání těchto amerických institutů, nadací a think tanků, se zaměříme na financování. Když bylo na konci 60. let 20. století odhaleno, že některé americké privátní dobrovolnické organizace byly skrytě financované prostřednictvím CIA, aby vedly takzvaný boj myšlenek, myšlenkový boj, groupthink na mezinárodních fórech, dospěla tehdejší vláda prezidenta Johnsona k rozhodnutí, že takovéto financování by mělo přestat a doporučila ustanovení veřejno-soukromého mechanismu k financování zahraničních aktivit otevřeně. V 70. letech proběhlo masivní odhalení CIA, atentáty na státníky cizích zemí, destabilizace vlád různých režimů, viz dříve operace Gladio v Itálii například a tak dále a tak dále. No a spustil se obrovské masivní celonárodní vyšetřování, například Churchův výbor. Frank Church, to byl demokrat z Idaha, ze státu Idaho, a protože ta situace byla skutečně neudržitelná, Reaganova zpráva vytvořila NET v roce 1983. NET je soukromá organizace a obecně lze říci, že NET podporuje takové politické strany a kandidáty, kteří jsou nakloněni zájmům Spojených států v daných zemích nebo oblastech. Konkrétně to jsou často kandidáti se silnými vazbami na vojenskou oblast a takoví, kteří podporují práva amerických společností investovat v daných zemích s minimálními omezeními. NET nepodporuje logicky kandidáty, kteří se staví proti investicím amerických společností nebo ty, kteří slibují omezení práv investic těchto amerických firem nebo společností, korporací. Jedním z takovýchto příkladů politika, který tvrdě prosazoval zájmy Spojených států a který je tvrdě prosazuje až dodnes, je Alexandr Vondra, ulice Sobotecká, Praha 10, který obdržel v roce 1999 od této organizace National Endowment for Democracy, čili NET, medaily v podobě ocenění. A tento ústav nebo středisko Národní nadace pro demokracii, NET, poskytuje peníze, technickou podporu, zásobování, logistiku, školící programy, já nevím, mediální know-how, pomoc ve vztazích s veřejností, takzvané public relations, i v podstatě nejmodernější vybavení k výběru politických skupin, občanských organizací, odborů, disidentských hnutí, studentských skupin, a knižních vydavatelství, novin a dalších sdělovacích prostředků. NET je dítko Elena Weinsteina. Ellen Weinstein byl profesorem na Brownově univerzitě ve Spojených státech a Georgetownu a redakční kolega The Washington Post, do kterého mimochodem pravidelně dopisuje Jakub Janda z Evropských hodnot. A Ellen Weinstein je výkonným redaktorem Washington Quarterly, což je středisko strategických a mezinárodních studií v Georgetownu, v podstatě takový mozkový trust, jehož stoupenci spolupracovali třeba s Henry Kissingerem, s Zbigněvem Břežinským a dalšími trilaterály, Bilderbergy a členy výboru zahraničních vztahů. Zbigněv Břežinský například, člen Rockefellerových uskupení, jak jsem zmínil, trilaterální komise a Council on Foreign Relations, čili výbor zahraničních vztahů, tak Zbigněv Břežinský objevil třeba známou smíchovskou rodačku Marii Janu Korbelovou, později známou jako Madeleine Albrightovou, která sedí ve správní radě ostře protiruské Eurasia Foundations nebo Aspen Institute, jehož pražská pobočka působí od roku 2012 v České republice. Ale nepředbíhejme. K tomu všemu se samozřejmě dostaneme, nemusíme se obávat. Zpátky k Elenu Weinsteinovi. Ellen Weinstein v roce 1991 prohlásil, že to, co dělá NET dnes, dělala tajně CIA před 25 lety. Tohle je skutečně certifikovaný výrok William Blunt Rockstate z knihy A Guide to the World's Only Superpower 2000, konkrétně strana 180.
Doživotním ředitelem NEDu, National Endowment for Democracy, je Carl Gershman. A Carl Gershman otevřeně přiznal, že NED je krytím pro CIA. Certifikovaný rozhovor rovněž z roku 1986. V letech 1983-1984 operovali ve Francii proti odboru například tato organizace, dále ve Venezuele, Haiti a tak dále a tak dále. A tento doživotní ředitel NEDu, Carl Gershman, uveřejnil v listu Washington Post 23. listopadu 2015 článek s titulkem Vzdávají se Češi morální zodpovědnosti. A v tomto článku doživotní ředitel NEDu Carl Gershman varuje, že Češi drasticky ustupují od odkazu zesnulého Václava Havla. Vadilo mu například, že prezident Zeman nesouhlasil s tvrzením švédského ministra zahraničí Karla Bildta na summitu v září 2015, že Rusko podniklo invazi na Ukrajinu. Mimochodem, Karl Bildt absolvoval stáž na americkém vládním programu International Visitors Leadership v roce 1973, takže je tvrdě proškolený a ví, o čem mluví, samozřejmě. Dále Gershmanovi vadilo Zemanovo tvrzení v tom článku, který uveřejnil, že Česká republika je otevřená obchodním vztahům s Čínou a že lidská práva v Číně nebudou podle Zemana pro zlepšení obchodních vztahů nezbytnou podmínkou. No to si tedy hodně dovolil. Gershmanovi rovněž vadilo, že se České ministerstvo zahraničí rozhodlo ukončit financování operací ke změnám režimu na Kubě, v Bělorusku a v Číně prostřednictvím programu Transitions. K Transitions se ještě v dané sekci vrátíme podrobněji, mimochodem. Ale tohle je tedy doživotní ředitel NEDu Carl Gershman. A teď další propojení NEDu s americkou vládou. Carl Gershman totiž působil v minulosti jako vrchní instruktor Jean-Kirk Petrikové, aktuálně členky Rady Mezinárodního republikánského institutu. A jejím vrchním instruktorem byl Carl Gershman v době, když byla Jean-Kirk Petriková za Reagana vyslankyní Spojených států amerických v OSN. To jenom k personálnímu provázání NEDu s organizací, která pod něj spadá, tedy Mezinárodnímu republikánskému institutu, do kterého se pustíme za chvilku. Povězme si krátce o tom, jak je NED přímo napojený na americkou vládu. Předsedou rady NEDu je bývalý americký poslanec Vin Weber. Vin Weber je nadřízeným partnerem v poradenské firmě, která poskytuje strategické rady institucím, které jsou zainteresované v otázkách zákonodárných a výkonných oddělení federální vlády americké. Tedy nejenom legislativa, ale i exekutiva, o kterých se tvrdí, že mají být v demokracii oddělené. No tak zřejmě Američané tohle staré konzervativní hledisko překonali a pojali vyšší formu demokracie, kdy už jedna firma radí americké vládě rovnou v obou těchto pilířích. Ono je to tak nějak jednodušší. Sníží se tím náklady na administrativu, lidské kapacity, když se to udělá všechno najednou. Není s tím tolik práce, že aspoň se nemusí pořád trapně předstírat, že je moc výkonná a zákonodárná oddělené. No a tímto způsobem je Vin Weber, předseda rady NEDu, úzce propojen s ovlivňováním zákonů na americkou vládu. Dále Vin Weber je také obchodním partnerem republikánských politiků Jacka Kempa, Jean-Kirk Petrikové a Williama Bennetta. Takže nejen, že předseda NEDu Carl Gershman byl vrchním instruktorem republikánské poslankyně Jean-Kirk Petrikové, ale zároveň Jean-Kirk Petriková je obchodní partnerkou s předsedou rady NEDu Vinem Webrem. Další přímé napojení předsedy rady NEDu Vina Webera na americkou vládu. Navíc Jean-Kirk Petriková je členkou Rady Mezinárodního republikánského institutu, takže nejenom její spojení s jejím vrchním instruktorem Carl Gershmanem, ředitelem NEDu a obchodním partnerem Vinem Webrem, předsedou rady NEDu, ale je i členkou Mezinárodního republikánského institutu, který spadá pod NED. Takže to je opravdu velmi vtipné. Tak toť k propojením, personálním vazbám na americkou vládu a na další instituty v rámci Spojených států. Ono by se o tom povídalo i více, protože já těch věcí tady mám mnohem více, ale není tady na to skutečně prostor, takže pojďme se podívat na financování. NED dostává příspěvky od amerického kongresu v rámci americké informační agentury a americké mezinárodní rozvojové agentury, čili USAID.
Tedy samotný NET financuje americká informační agentura a americká mezinárodní rozvojová agentura USAID, které financuje americký kongres. Čili NET není přímo financovaný americkou vládou. Čili to je hlavní podstata, kdy pokud dojde k odhalení, že NET ovlivňoval přímo nějakou změnu režimu, manipuloval veřejným míněním u voleb ve prospěch jejich koně, jejich kandidáta, americká vláda si nad tím umyje ruce, protože ona přímo NET nefinancuje. Americká vláda financuje americkou informační agenturu a americkou mezinárodní rozvojovou agenturu USAID a ty teprve potom zajišťují financování NETu. Ano, to si musíme uvědomit, to je velmi důležité. A NET tyto čerpané prostředky od amerického kongresu prostřednictvím americké informační agentury USAID částečně tady pro sebe, nechává si část pro sebe, protože je financovaný z těchto dvou institucí, ale zároveň je rozděluje do dvou hlavních podskupin. Mezinárodní republikánský institut a Národní demokratický institut. No a dále potom do střediska mezinárodního soukromého podnikání, obchodní komory Spojených států a International Labor Solidarity, které jsou najaté na podporu volebních a občanských iniciativ v cílových zemích. NET finančně podporuje také odborový institut svobodného trhu, Free Trade Union Institute. Jedním z kongresových předáků, který stál za vytvořením NETu, je Dan Fesco, který byl dříve předsedou výboru zahraničních věcí sněmovny reprezentantů. A právě Dan Fesco prohlásil, že úmyslem tohoto institučního záměru bylo, a teď dobře poslouchejte, dát každé skupině kousek koláče, prostě aby je uplatili, jak republikány, tak demokraty, tak i obchodní komoru Spojených států, aby všichni zastávali ve světě stejný zájem Spojených států. No a to se velmi daří. Čili to je jeden z důvodů, proč fakticky není žádný velký rozdíl mezi republikány a demokraty. Obě jsou uplácené systémem, velmi šikovně, obě se musí podílet na systému, aby z něj profitovali. A oni to velmi dobře vědí a proto to také rádi dělají. A to se velmi podařilo, protože jak republikáni, tak i demokraté ruku v ruce prosazují americké zájmy v mnoha zemích světa. Pokud byl Dan Fesco dříve předsedou výboru zahraničních věcí sněmovny reprezentantů Spojených států, čili dolní komory amerického kongresu, a zároveň stál za vytvořením NETu, tak asi nikdo nebude pochybovat, že jde o organizaci spjatou s americkou vládou. Viz ta propojení, které jsem tu prezentoval dříve, Jean Kirkpatricková a další. Když si rozklikneme grantové projekty regionu Eurasia, Eurázia, na stránce NETu, tak tu najdeme typický příklad zaměření na země kolem Ruska. Oni tu píší, jak ruská ekonomika klesá, částečně díky klesající ceně ropy, částečně kvůli klesajícímu rublu a jak kvůli tomu Rusko přispívá k ekonomické a sociální nestabilitě v regionu, no a táhne sebou okolní sousední země dolů, zejména jako Kazachstán a Azerbajdžán, arménskou a gruzínskou ekonomiku, nejraději by je asi zachránili, ale ono to s tou záchranou není tak žhavé, asi zřejmě. V NETu si dál například stýskají, že Kremlin zavírá svobodná média, rozumějme, vypráskal americké think tanky a instituty z území Ruské federace, přesně ty think tanky a instituty, o kterých budeme dnes a ve středu hovořit. Dočteme se tu například, že Azerbajdžán je stále autoritativnější a že tu slábne občanská společnost, rozumějeme neziskový sektor, Arménie, že je nestabilní, Kyrgyzstán čelí největší výzvě na cestě pro demokracii od roku 2010 v souvislosti s kontroverzním doplňkem k jejich ústavě, Kazachstán si také nenechává líbit neviditelnou ruku neziskového sektoru, prosadil několik změn v legislativě pro kontrolu tzv. Nezávislých médií, přičemž neziskovky samozřejmě nechtějí nebo nesmějí být kontrolovány. Oni chtějí sice kontrolovat a buzerovat ostatní, chtějí vypracovávat analýzy o svobodě slova, chtějí předkládat vládní návrhy, chtějí ovlivňovat společnost, chtějí ovlivňovat politiky, chtějí spolupracovat na jim prospěšných zákonech. Jinými slovy, chtějí kontrolovat, chtějí dokonce nadměrně kontrolovat veškerý občanský, politický, akademický, ekonomický život, mediální, ale oni sami už kontrolováni být nechtějí. Oni nechtějí podléhat jakékoliv kontrole, protože to už podle nich je narušování nezávislých médií. To je přesně vidět to totální chorobné myšlení těchto proamerických neziskovek, think tanků a institutů. Oni kontrolovat chtějí, oni by nejraději kontrolovali všechno, ale sami kontrolováni být nesmějí nebo nechtějí.
Dále třeba v Nedu píší v rámci Tádžikistánu, že Tádžikistán čelí největší krizi, rozumějme, barevná revoluce by tu zatím nepomohla. Dále Turkmenistán a Uzbekistán jsou také autoritativní režimy, také by je nejraději zachránili. Prostě všichni, kteří chtějí kontrolovat americké neziskovky, think tanky a instituty, jsou autoritářští diktátoři, abychom to shrnuli. O Evropě potom se tu dočteme, že trpí prohlubující se ekonomickou, sociální a politickou krizí, jak jsou ohroženy tradiční strany, jak slábne vliv Evropské unie, ale hlavně, a to se mně moc líbí, že je prý mediální prostor stále více kontaminován, je rozštěpený a trpí xenofobií. A tyto trendy prý oslabují liberální demokracii. Net to vysvětluje tím, že samozřejmě Rusko podkopává měkkými a tvrdými metodami manipulace nové klubající se demokracie ve střední Evropě, že destabilizuje střední Evropu a o bože rozděluje vztahy mezi Spojenými státy a Evropou. Tak, pojďme se podívat na granty a hlavně na instituty a think tanky, které se bezprostředně dotýkají České republiky v rámci NEDu, které NED podporuje a které NED financuje. Název projektu Rozvoj zručnosti nezávislých médií. Organizace Polish Czech Slovak Solidarity Foundation. Organizace Polské, České a Slovenské solidarity. Vůbec jsem netušil o existenci takovéto organizace. V podstatě jde o 20 mediálních praktikantů z Ukrajiny, kteří absolvují studijní návštěvu v Polsku, prohlédnou si vybrané televize, rádia i televize, respektive nakladatelství, no a obeznámí se s prací, kterou tu jejich polští nezávislí kolegové vyvíjí, aby těchto 20 ukrajinských mediálních praktikantů vidělo v praxi, jak se buduje evropská demokracie. Tento projekt proběhl v roce 2014 za 46 850 dolarů, což je zhruba 1 124 000 korun. Další projekt. Podpora dialogu a porozumění mezi mládeží s odlišným pozadím. V tomto případě je míněno sociální pozadí, samozřejmě background, ano. Organizace Education Builds BIH, nebo BIH, respektive Bosna a Hercegovina. Ano. Ten projekt byl realizován v jihovýchodní Evropě a tady šlo v podstatě o to, že si měla porozumět mládež s odlišným etnickým pozadím, tam je pořád to pozadí, kdy jsou vybízeni k veřejné diskuzi o citlivých společenských otázkách, kterým čelí dnešní Balkán. Ta asociace Education Builds BIH, BIH, na tomto projektu spolupracovala s českou sekcí Rádia Svobodná Evropa, Rádiem Svoboda, kdy prezentovali týdenní televizní seriál na tato témata. No a ten projekt proběhl v roce 2015 za 250 tisíc dolarů, čili 6 milionů korun, rovných 6 milionů. Další projekt, který NED, National Endowment for Democracy, sponzoruje nebo dotuje, donoruje. A to je zajímavé. Monitoring dezinformace v evropském mediálním prostoru. Organizace Globsec, jsem neznal. A v tomto projektu se podporuje vědomí o manipulacích a dezinformacích v nezávislých médiích. A tato organizace Globsec sledovala média na Slovensku, v Maďarsku a hlavně v České republice, aby identifikovala a zveřejňovala úmyslné dezinformace. V působení proti těmto dezinformacím analyzovala a distribuovala objektivní rozbor pokračujícího ukrajinského konfliktu a alternativní ruské narratismy. To je zajímavé, alternativní ruské narratismy prý. Obrázek si můžeme utvořit sami. Ten projekt proběhl v roce 2015 za 69 492 dolarů, čili nějakých 1 667 000 korun. Tato organizace Globsec prováděla hned dvakrát úplně tentýž projekt znovu o rok později, čili v roce 2016. Dohromady ty tři projekty, jeden v roce 2015 a dva v roce 2016. První projekt v roce 2016 za 22 582 dolarů, čili 542 tisíc zhruba, no a druhý za 72 936 dolarů, čili 1 750 000 zhruba. Máme tu další projekt. Podpora postdemokratických reform. Organizace, prosím, Cevro Institut, Česká republika. Jde o odborné znalosti a zkušenosti v rámci jednání, kdy Cevro mělo shromáždit tým a mělo shromáždit databázi mezinárodních expertů, kteří přispějí pomocí v rámci uchování národní paměti. Tento výzkumný tým měl vytvořit praktického průvodce, aby pomáhal reformátorům zvládat problémy při transformaci nebo přechodu, včetně bezpečnostních služeb, a na toto téma uspořádali vzdělávací konferenci.
Všímáte si, jak tu NET šikovně operuje s tajnými zpravodajskými službami, bezpečnostními službami, tedy kooperace se CIA? Vzpomínáme si na výrok před chvílí, když jsem začínal mluvit o NEDu, o Národní nadaci pro demokracii. Vzpomínáme si na ten výrok Elena Weinsteina v roce 1991, certifikovaný výrok, kdy prohlásil, že to, co dělá NET dnes, dělala CIA před 25 lety. A tady otevřeně NET v rámci projektu transformace, čili přechodu k demokracii, v rámci CEVRO institutu, české organizace CEVRO institut, uvádí na férovku kooperaci s tajnými zpravodajskými službami, tedy CIA. A kdo pak sedí v CEVRO institutu? Alexandr Vondra, bývalý ministr zahraničí a obrany, generál Jiří Šedivý, bývalý ministr obrany, inženýr Jaroslav Salivar, který působil na ministerstvu vnitra za ODS, plus jejich studie, kdy je prý možnost mít v České republice více amerických vojáků. O tom si povíme za chvíli. Chápeme už ty souvislosti, kdy NET nabízí koordinaci na platformě předání zkušeností v rámci CIA a českými operátory, kteří měli a mají výraznou a vysokou afinitu k rezortům, pod které části zpravodajských kontrarozvědek spadají. Ať už civilní kontrarozvědka, bezpečnostní informační služba BIS, vojenské zpravodajství nebo česká zahraniční rozvědka, Úřad pro zahraniční styky a informace. Tento projekt proběhl v roce 2016 za $79,750, $1,914,000. A další projekt, a to už přituhuje, přátelé. Název projektu, dávejte pozor, představení nových přístupů občanské vzdělanosti. Organizace Člověk v tísni OPS, People in Need. Projekt byl realizovaný v Srbsku a jednalo se o podporu nových přístupů ve veřejných rozhovorech o lidských právech a demokratických problémech za použití dokumentárních filmů jako vzdělávacích nástrojů a na základě rozsáhlých zkušeností v České republice Člověk v tísni pomáhal svým srbským kolegům ve vývoji a pilotování specializovaných kurzů pro budoucí učitele v Srbsku, kteří mají zužitkovat znalosti z těchto kurzů v rámci promítání tematických dokumentů ve třídách a cíl má být začlenění tohoto inovativního přístupu do regulérních univerzitních učebních plánů nebo osnov. Tedy Člověka v tísni, máme to černé na bílém, podporuje Národní nadace pro demokracii, National Endowment for Democracy, čili NET. Organizace podléhající americké vládě. Tento projekt proběhl v roce 2016 za $59,950, čili $1,439,000 zhruba. No a to není pouze jeden projekt v rámci Člověka v tísni, protože Člověk v tísni tento úplně stejný projekt rozšiřuje v roce 2017 nejenom na Srbsko, ale i na Kosovo. Tentokrát za $99,353, čili $2,384,000. Dohromady na těch obou projektech v roce 2016 a 2017 v Srbsku a v Srbsku a Kosovu Člověk v tísni od NEDu, organizace podporované americkou vládou, vyinkasoval $3,823,000, zhruba téměř $4 miliony od americké organizace. Abychom si to zapamatovali, abychom to skutečně měli černé na bílém. Další projekt, podpora porozumění a vědomí o čínském vlivu. Organizace Association for International Affairs, asociace mezinárodních vztahů, nebo asociace pro mezinárodní vztahy, já nevím, jak se to oficiálně překládá. A cílem tohoto projektu je sledovat a lépe porozumět čínskému hospodářskému a politickému vlivu ve střední Evropě. Česká pobočka asociace mezinárodních vztahů bude společně se slovenskými a maďarskými partnery analyzovat čínskou politiku a hodnotit její vztah k úpadku na lokální demokratické úrovni. Tento projekt proběhl v roce 2017 za $70,000, což je zhruba $1,680,000. Další projekt, udržení demokratického dialogu, organizace Center for International Private Enterprise, středisko pro mezinárodní soukromé podnikání, bychom to mohli přeložit. Tento projekt podporoval vedení v soukromém sektoru v rámci postupujících demokratických a protržních hodnotách a posílení veřejného dialogu těchto hodnot ve střední a východní Evropě, kdy bude rozšiřovat projektové pokrytí do České republiky, blá, blá, blá. Dále to nemá smysl tak nějak rozvádět, protože je jasné, že se jedná o libertariánské korporativistické teze nadnárodního kapitálu, globalizace, neoliberalismus
a tak dále, a tak dále. Tento projekt probíhal v roce 2017 za 234 133 dolarů, čili zhruba 5 619 000 korun. To je pálka. A poslední projekt, který si dáme, těch projektů je mnohem více, ale jenom abychom si ilustrativně utvořili obrázek a nebudeme tady vyjmenovávat úplně všechny projekty, které se České republiky týkají, protože jich je skutečně hodně, ale poslední projekt, který si dáme, je iniciativa Středoevropské demokracie. Organizace National Democratic Institute, Národní demokratický institut. Madeleine Albrightová, podrobněji se k tomuto institutu dostaneme za chviličku. No a tento projekt měl posílit a rozšířit demokratickou politiku ve střední Evropě a Národní demokratický institut spustil tuto iniciativu pro středoevropskou demokracii, která bude sloužit jako takzvaná regionální platforma a bude napomáhat politickým hráčům takzvaného středního proudu v Maďarsku, na Slovensku, v Polsku a v České republice, aby znovu tato iniciativa povzbudila demokratické procesy v zemích Visegrádské čtyřky. To je projekt, panečku, že? Člověk nemusí být ani tak Sherlock Holmes, aby mu bylo jasné, že tu vzniká nová iniciativa pro výrobu pro amerických kádrů, tvrdě školených a sformovaných s cílem prosazovat americké zájmy ve střední Evropě. Tento projekt byl započat v roce 2017 za 290 769 dolarů, zhruba 6 milionů 978 tisíc, zhruba nebo téměř 7 milionů korun. Tedy vidíme tu americkou organizaci financovanou a podporovanou americkou vládou, Národní nadace pro demokracii, National Endowment for Democracy, NED, která přímo podporuje české think tanky a neziskovky instituty, jako Cevro Institut, nebo Člověk v tísni, People in Need, a další organizace, instituty a tak dále a tak dále. No, to byla docela studená sprcha, že? Já myslím, že všichni to tak nějak tušíme, ale je dobré právě si na faktech a na důkazech ozřejmit tato propojení, protože nestačí pouze říci, že Američani to tady mají propaktovaný a takový ty keci. Ono je to všechno pravda, ale nesmíme být líní a musíme vědět, kde si to ověřovat a musíme si to umět ověřovat, tyto informace. Protože informace jsou naše síla, fakta jsou naše zbraň, prosím, uvědomme si to pořád. Musíme argumentovat skutečně fakty, argumenty, validními informacemi. A tohle je právě jedna z nich, o totálním, brutálním propojení českých think tanků, institutů na nadaci, který podléhá americké vládě, respektive americkému kongresu. Tak po písničce, kterou si právě teď zahrajeme, si povíme něco o Mezinárodním republikánském institutu a o Národním demokratickém institutu. To jsou dvě organizace, které spadají pod Národní nadaci pro demokracii. Takže po písničce se dozvíte víc. Zůstaňte s námi, zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače, přeju hezký večer. Tak začínáme, pokračujeme. Zdraví vás Vítek ze Svobodného vysílače. Posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice, ve kterém se věnujeme pro americkým institutům, think tankům, organizacím, nadacím, které působí v České republice a které tvrdě brutálně prosazují americkou lobby, nebo respektive americké zájmy. Tak pojďme na další organizace, o kterých jsme si slíbili, že se jim podíváme na zoubek před písničkou. Tak Mezinárodní republikánský institut, International Republican Institute. Jedná se o mezinárodní nevládní společnost, suborganizaci financovanou NEDem, o kterém jsme se širokosáhle, rozsáhle bavili před písničkou, který financuje americká informační agentura a USAID a teprve až ty financuje americká vláda. Stále je důležité, velmi důležité opakovat tu strukturu, hierarchie financování. Od roku 1993 je jejím předsedou známý válečný jestřáb neokonů, arizonský senátor John McCain. Například výkonný ředitel v managementu evropských hodnot a zároveň člen správní rady Jakub Janda se setkal osobně s Johnem McCainem. Pravidelně publikuje například ve Washington Post a tak dále, to jsme tu probrali. Mezinárodní republikánský institut byl založen v roce 1983, stejně jako NED i Národní demokratický institut, kterému se budeme věnovat za chviličku. Mezinárodní republikánský institut je organizací částečně financovanou americkou sněmovnou reprezentantů, což je dolní komora amerického kongresu, vedle tedy té hlavní primární hierarchie financování. Mezinárodní republikánský institut se věnuje demokratizačním programům s důrazem na začleňování žen do politiky.
Mezinárodní republikánský institut se třeba podílel na výrazném zasahování do struktur v arabských zemích takzvaného arabského jara, ve kterých vytvářeli, a teď poslouchejte, vytvářeli zakotvení pro zřízení nových institucionálních struktur. Že to zní hezky, že? Tak hezky, že tomu skoro nikdo nerozumí. Vytváření zakotvení pro zřízení nových institucionálních struktur. Kdybychom to měli přeložit do češtiny, jinými slovy, se jedná o lobby za americké zájmy prostřednictvím institucí, jakou je právě například Mezinárodní republikánský institut, a vytváření sítě neziskovek, nadací, organizací a think tanků na americké instituty napojené. Jsou známé pokusy Spojených států na destabilizaci Íránu například na počátku tisíciletí, na počátku roku 2000, tajným financováním vojenské opozice v Íránu, tehdy to bylo nadace bratří Rockefellerů, která financovala newyorskou nadaci Projekt Írán, a navazování styků diplomatů, třeba diplomat Mohammad Jahad Zarif, který pracoval na tehdejší íránské misi v New Yorku. Známe schůzku Johna McCaina, ředitele Mezinárodního republikánského institutu, s lídry opoziční fronty proti Basharu Asadovi v Sýrii v květnu 2014, anebo tu máme smlouvu Transparency International Česká republika z roku 2014, program transformační spolupráce, název projektu Máme právo vědět, a poskytuje dotaci Transparency International Česká republika ve výši 963 tisíce korun. A spolupracující organizací v tomto projektu byla Association for Freedom of Thoughts and Expressions, Asociace pro svobodu myšlenek a projevů z Káhiry v Egyptě, prosím pěkně. Tedy financování mediálních kampaní a cílových skupin v Egyptě za podpory české pobočky Transparency International. Detailně se k tomu dostaneme právě v sekci Transparency International, jakým způsobem je propojená na americké projekty. Takže už konečně chápeme, co znamená vytváření zakotvení pro zřízení nových institucionálních struktur. V rámci The Bacon Project Mezinárodního republikánského institutu byl vyvinut analytický nástroj Versus, který používají některé servery v rámci sběru a vyhodnocování dat. Například i během prezidentských voleb 2018 nebo v květnu 2017 zveřejnil Mezinárodní republikánský institut průzkum nálad obyvatelstva v zemích Visegrádské čtyřky v souvislosti s přejezdy vojsk NATO přes naše území, které se uskutečnilo o měsíc později, než byl realizován tento průzkum, to znamená ten přejezd se uskutečnil od čtvrtka 29. června 2017 do neděle 2. července 2017. Konkrétně to bylo 900 vojáků a 230 armádních vozidel. Ředitel NEDu Karl Gershman působil v minulosti jako vrchní instruktor Jean Kirkpatrickové, jak jsme se zmínili, která je aktuálně členkou Rady Mezinárodního republikánského institutu, který teď probíráme. A jejím vrchním instruktorem byl Karl Gershman v době, když byla Jean Kirkpatricková za Reagana velvyslankyní Spojených států v OSN. Tedy ještě jednou si zrekapitulujme onu pyramidu hierarchie financování. Na špičce stojí americký kongres, pod ním americká informační agentura a americká mezinárodní rozvojová agentura USAID, pod ní Národní nadace pro demokracie, respektive National Endowment for Democracy, NED, a pod ní Mezinárodní republikánský institut a Národní demokratický institut. Ano, to je ta hierarchie. A jak Mezinárodní republikánský institut, tak Národní demokratický institut podporuje více než 64 firemních a nadačních fondů, korporací a mecenášů ve Spojených státech amerických. Tyto oba instituty podporuje rozmanitá část amerického podnikatelského sektoru, od energetiky přes automobilový průmysl až po média nebo vojensko-průmyslový komplex. Taková kontrolní otázečka. Oběma institutům pomáhají například firmy jako je Chevron, Texaco, ExxonMobil a Enron. Tak jaký bude asi americký vliv v cílových zemích jako Venezuela nebo Irák nebo zbytek Blízkého a Středního východu? Proč pak ropné společnosti financují obě instituce, jejich cílovými zeměmi jsou státy a regiony s obřími zásobami ropy? Skutečně obdivuhodný, přímo ctnostní altruismus a filantropie, že? Tak pojďme se podívat na druhý institut, kterým je National Democratic Institute, neboli Národní demokratický institut.
Ten představuje americkou nadaci financovanou nepřímo americkou vládou. Jak jsme si tu uvedli, strukturu hierarchie financování a struktura dané organizace nebo nadace je úzce propojená s Bílým domem. Byla založena v roce 1983 stejně jako Mezinárodní republikánský institut a stejně jako i NED, National Endowment for Democracy, čili Národní nadace pro demokracii, NED. Zřídila ho vláda Spojených států a jeho financování je realizované přes Národní nadaci pro demokracii, National Endowment for Democracy, NED. Jehož financování zabezpečuje americký kongres prostřednictvím americké rozvojové agentury USAID a americké informační agentury. Národní demokratický institut vede bývalá Clintonova ministryně zahraničních věcí Spojených států, známá smíchovská rodačka Marie Jana Korbelová, později známá jako Madeleine Albrightová, která stála například u zrodu ICTY, což byl Mezinárodní soudní tribunál pro bývalou Jugoslávii. A mimochodem taková informace, já už jsem se tady možná o tom zmínil, ta informace, která zůstává možná mnohým z nás nepovšimnutá, tak v souvislosti s kauzou Lithium, strategickým partnerem Janečkovy cínovecké deponie, měla údajně být Albright Stonebridge Group, patřící Madeleine Albrightové, protože Janeček sám neměl dostatečný kapitál, kterým by pokryl samotnou povrchovou těžbu hlušiny na Cínovce. Madeleine Albrightová je rovněž členkou Rockefellerova výboru zahraničních vztahů a objevil ji člen Rockefellerovy trilaterální komise a rovněž výboru zahraničních vztahů Zbigněv Břežinský. Madeleine Albrightová také působí ve strukturách pražské pobočky Aspen Institutu. O tom si také budeme povídat, to je velmi zajímavé. Kromě ní tento Národní akademický institut vede americký velvyslanec v Rusku Michael McFaul. Madeleine Albrightová figuruje v americké nadaci s názvem Eurasia Foundations a tato americká nadace v Rusku provozuje program s názvem Russia Independent Print Media Program, který ovládá desítky novin a serverů v celkem 66 městech a regionech Ruské federace. Tedy, abychom si to zrekapitulovali, Russian Independent Print Media Program financuje Eurasia Foundations a touto cestou mají vliv na tvorbu veřejného opozičního mínění v Rusku. Tato Eurasia Foundations je skutečně první liga těch top amerických elit. Najdeme tu třeba například právě Madeleine Albrightovou, už jsme se o ní zmínili, jako ex-ministryně zahraničních věcí Spojených států byla Clintona, která stála u zrodu ICTY. To byl Mezinárodní soudní tribunál pro bývalou Jugoslávii. Figuruje tu také v té Eurasia Foundations bývalý personální šéf Reaganovy administrativy James Baker, pak třeba Matthew Burrows z ostře protiruského atlantického výboru Atlantic Council. Mimochodem, tato lobbystická organizace Atlantická rada se podílela na přípravě projektu TTIP, tedy projektu obchodní unie mezi Spojenými státy a Evropou, a Atlantická rada také lobovala za prosazení Arzenia Jaceňuka do funkce bývalého premiéra Ukrajiny. Jejím členem je například Matthew Burrows a jak jsme se o ně zmínila, je financovaná fondy bratří Rockefellerů, Rockefeller Brothers Funds, který je úzce propojený, spojený s Aspen Institutem. K jeho pražské pobočce se také dostaneme, nebojte. Pak tu figuruje třeba v rámci té Eurasia Foundations spolu s Madeleine Albrightovou, tak tu figuruje třeba William Courtney, ředitel firmy strategických studií Rand Corporation, to jsme se zmínili úplně na začátku. A také jsou zajímaví sponzoři Eurasia Foundations, což je samozřejmě Evropská unie, pak finská ambasáda, ministerstvo zahraničí Finska, Dánska, Norska, Nizozemska a tak dále. No a kromě Eurasia Foundations, Madeleine Albrightová tedy vede tento Národní demokratický institut a tento institut byl ruskou generální prokuraturou zařazený na listinu mimovládních organizací, které nemohou být nadále akceptovány na území Ruské federace, protože představuje hrozbu pro základy ústavního uspořádání Ruské federace a bezpečnost samotného státu. Do tohoto seznamu bylo zařazeno celkem 12 nadací v první vlně, myslím v druhé vlně, protože těch nadací bylo více. Byla to konkrétně Open Society Foundations, National Endowment for Democracy, čili NED, Mezinárodní republikánský institut, zmíněný Národní institut pro demokracii nebo Národní demokratický institut, MacArthur Foundations, Freedom House, o tom se budeme bavit za chviličku, Charles Stewart Mott Foundation, Education for Democracy Foundation, East European Democratic Center, Ukrainian World Center, Ukrainian World Coordinating Council, Akraman Field Mission on Human Rights.
toto je těch 12 základních organizací, které nemohou působit v Ruské federaci. No a právě o těch se bavíme v souvislosti s Českou republikou. Tak tady vidíme, jakou pronárodní politiku naše vlády vyznávají, když nechávají působit tyto organizace v České republice. Mimochodem už u NEDu před písničkou jsme tu zmínili projekt Iniciativa středoevropské demokracie, organizace National Democratic Institute, Národní demokratický institut, a tento projekt měl posílit a rozšířit demokratickou politiku ve střední Evropě. Národní demokratický institut totiž spustil tuto iniciativu pro středoevropskou demokracii, která bude sloužit jako regionální platforma takzvaná a bude napomáhat politickým hráčům takzvaného středního proudu v Maďarsku, na Slovensku, v Polsku a v České republice, aby znovu tato iniciativa povzbudila demokratické politické procesy v zemích Visegrádské čtyřky. To je projekt, jak jsme říkali, člověk nemusí být ani Sherlock Holmes, aby bylo jasné, že tu vzniká nová iniciativa pro výrobu prototypů jako z fabriky pro amerických kádrů tvrdě školených a sformovaných s cílem prosazovat americké zájmy ve střední Evropě. Projekt začal v roce 2017, pokračuje i nyní v roce 2018 za $290,769, 6,978,000 korun zhruba. Tak to by bylo v rámci tohoto Národního demokratického institutu Madeleine Albrightové a Michaela McFaula, amerického velvyslance v Moskvě v Rusku. A pojďme se podívat na poslední třetí institut v tomto vstupu. Asi tím dnes skončíme, protože je toho skutečně hodně. Já doufám, že to ve středu ještě stihneme, protože mám tady ještě dost materiálu a je to opravdu všechno potřeba odprezentovat, abychom viděli, jakým způsobem jsou ty instituty skutečně napojené, provázané a financované. Takže máme tady Freedom House, čili Dům svobody. Tento Dům svobody, Freedom House, vznikl v roce 1941 a jeho zakladatelé byli Wendell Willkie, Eleanor Rooseveltová, Dorothy Thompsonová a Rex Stout. Freedom House, Dům svobody, je americká nezisková organizace, která je známá pro její výroční zprávy, ve kterých zveřejňuje hodnocení kvality demokratické svobody v jednotlivých zemích světa. Jde o hodnocení, které se stalo spíše nástrojem politického ovlivňování, které nemá naprosto nic společného se svobodou slova jako takovou. Freedom House, Dům svobody, třeba na začátku roku 2017 varovalo, že Česko patří mezi ty země, které je třeba bedlivě sledovat, protože se v nich může odehrát důležitý zvrat na jejich demokratické trajektorii. Přitom varovalo nad vzestupem ANO Andreje Babiše, které je podle Freedom House, Domu svobody, americké neziskovky, populistické a nacionalistické. Podobně jako třeba vlády v Polsku nebo v Maďarsku, oni tu dodávají. Možná by si Freedoms měla ověřit, že volebním strategem Andreje Babiše byl Čech amerického původu Alexander Brown, který v minulosti pomáhal s volební kampaní třeba britskému premiéru Tonymu Blairovi nebo dokonce Hillary Clintonové. Alexander Brown je ředitelem úspěšné PR vlivové agentury SKD Knickerbocker, která má pobočky rozeseté v největších amerických městech a kterou třeba server Politico zařadil mezi tři nejmocnější lobbystické kanceláře Nového Washingtonu, tedy Washingtonu po zvolení Donalda Trumpa. Když hnutí ANO pomáhá agentura z demokratického ráje na planetě, jak je možné, že jiná neziskovka ze stejného demokratického ráje obvinuje agenturu, která ostatní svět učí vlastní verzi demokracie importovanou z tohoto demokratického ráje? Ještě jednou, americká neziskovka Freedom House kritizuje ANO za populismus a nacionalismus, když ANO radí Alexander Brown, člověk z jedné z největších lobbystických agentur ve Spojených státech. To vám skutečně hlava nebere. Ale zpět ke Freedom House. Freedom House už ale kritizuje samotnou vládu ve Spojených státech ve výroční zprávě za rok 2017, ve které mimo jiné uvádí. Za poslední rok došlo ve Spojených státech ke zrychlujícímu se rozkladu vlastních demokratických norem Ameriky. Poškodila svou důvěryhodnost jako obránce dobré vlády a lidských práv. Evidentně útok proti Donaldu Trumpovi zcela jasný a průhledný. Jak se s tím Američané vypořádají, kdo ví. Aktivity Freedom House financuje NED, National Endowment for Democracy, Ministerstvo zahraničí Spojených států amerických a USAID. A USAID zase financuje americký kongres. Výkonným ředitelem Freedom House je David Kremer.
David Kremer je hlavním vědeckým spolupracovníkem projektu pro nové americké století. Na němž se podíleli lidé jako George W. Bush, Dick Cheney, Donald Rumsfeld, Condoleezza Riceová z Rockefellerova výboru zahraničních vztahů, také ve správní radě Aspen Institutu a další lidé. No a podle vlastních vnitřních výkazů Freedom House 66% financí plyne od americké vlády. Jenom pro ilustraci, Freedom House se účastnila aktivně arabského jara, kde cvičili a financovali skupiny a představitele takzvané občanské společnosti, už víme, co je to občanská společnost. Například v Egyptě to bylo hnutí mládeže 6. dubna, dále Bahrajn, středisko pro občanská práva, nebo v Jemenu aktivista Ansar Qadi, zdejší mládežnický vůdce. No a už jsme si tu vyjmenovávali další ovlivňování neziskovky v arabském světě podporované Mezinárodním republikánským institutem. Za Bushovy vlády používal právě prezident George W. Bush Freedom House pro podporu tzv. Války proti terorismu. 29. března 2006 prezident Bush prohlásil ve svém projevu, že Freedom House sdělil, že rok 2005 byl jedním z nejúspěšnějších roků pro svobodu od okamžiku, kdy před 30 lety začal Freedom House měřit světovou svobodu, a také Bush doplnil v tomto svém projevu 29. března 2006, že Spojené státy nebudou spokojeny, dokud nebude svoboda darována každému člověku a každé zemi. Já jenom doplním, že my Češi jsme skromný národ a snad máme právo některé štědré dary odmítnout, protože vnucovaný dar už není darem a na světě existují pozoruhodně národy ještě skromnější, než jsme my Češi. A možná právě proto jim byly americké dary uděleny, a i když je tvrdošíně, jak si nevděčně a nepochopitelně odmítali, samou svobodou a demokracií je Američané rozmlátili tak, že se museli sami zadlužit u Mezinárodního měnového fondu na století dopředu. Holt, takhle to dopadá, když jsme tak nevděční a naprosto nepochopitelně štědré americké dary odmítáme. Po dobrém nebo po zlém, ale americkým darům se musí každý podvolit, každý podrobit. Vždyť to přece se světem oni myslí tak dobře. S některými jeho částmi bohatými na narostné bohatství to myslí ještě lépe. Až jsem se z toho rozplakal. Freedom House byla zařazena na seznam 12 nevládních organizací, které ruská generální prokuratura vyhodnotila jako rizikové pro národní bezpečnost a ústavní zřízení. Už jsme se na to zaměřili v předchozí sekci Národního institutu pro demokracii Madeleine Albrightové a amerického velvyslance v Moskvě Michaela McFaula. Tak, já myslím, vážení posluchači, že to je pro dnešek všechno a příště si povíme o dalších institutech, které jsem jmenoval na začátku, jako je Transitions Online, Aspen, Cevro, Amnesty International CR, Transparency International CR, to bude velmi zajímavé. Máme tu spoustu propojení, spoustu faktů, spoustu skutečností, takže poslouchejte i ve středu, tuto středu od 19 hodin, kdy budu vysílat druhý díl ohledně lobby amerických think tanků, institutů, neziskovek a nadací, které působí v České republice a které tvrdě, brutálně prosazují americkou lobby. To by bylo všechno. Já vás zdravím, přeju hezký večer. Prosím, šiřte tyto pořady, sdílejte je na sociálních sítích, ať už z kanálu YouTube, anebo z našeho archivu svobodný-vysílač.cs a tady pod archivem studia Tapin Radio. A my vás prosíme, posílejte i třeba e-mailem vašim přátelům, kamarádům, známým, protože je třeba vědět, aby se tyto skutečnosti opravdu rozšířily co nejvíce mezi co nejvíce lidí, protože to je právě ta naše síla, naše zbraň. My musíme být vyzbrojeni těmito informacemi. Takže to je všechno, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio, těším se s vámi na slyšenou ve středu, tuto středu o 19 hodin, kdy budeme vysílat druhý díl lobby amerických neziskovek v České republice, think tanků a institutu. To je vše, přeju vám ničím nerušený poslech další pořadu svobodného vysílače a těším se s vámi na slyšenou příště. Hezký večer.